Kluci, já jdu skočit! Go flip! Urob flip! Backflip! Co se mi to stalo? Kde to? Co jsi zakazač? Musím odést! Čau, tebe. Pane bože! Další! Čus. Co jste zakazač? Tady se mu něco děje, ona ztratil paměť. Počkat, proč mám zakrát 4 nohy? A proč mám časocedově? Já jsem člověk, ne monstrum! To, co je člověk? To je nějaký omyl. Musím se vrátit do města! Však tady je každý monstrum, povedz mu to někdo. Já nevím, co mu je. Asi postižené. Je ti dobře, kámo? Nebo ti třeba hlava? Takže to buď monstrum nebo zvěra, které jeme. A co to mluvíte? Že já v tomhle baráku žiju a tady bydlí můj kamarád Mýval a tamhle bydlí... Ne, tady hezky teda žiju já, tady o ničem, jako... Co si o sobě myslíš, tady tohle je můj dům. Cože? Moje tam ten červený, a mého kámoště toho mimozenšťana. A tamto mimozenšťan je tamto můj barák. Co? Ale tam bydlí můj kámoš přece ninja v tom dřevěném domě. A toto je mojeho kamoša a toto a mě, toto. What the f... Tak počkat. Tohle je nějaký omyl. Musím rychle ke mně domů. Fajn. Jsem asi ve snu. Tohle je nějaký sen snad. Musím se... Pane bože, kouknu na počítač. A kdo to zvoní? Kamo, kde seš? Pomoc! Kamo, kde seš? Kam to jdeš? Musím zjistit, jestli lidé fakt tady nejsou. Co? Tady žádní lidé neexistují. Co? To je nějaký omyl. Já jsem člověk. Neexistuje, je to falešné. Je to fanfiction. Jediný člověk, který tady naposledy byl před 80 000 lety a to byla naše poslední potrava. No přesně. Cože? To je nějaký omyl. Musím rychle utéct. Co mu to daje? Já nevím, co mu je. OK. Na pozici si pamatuju, že se spadl z té budovy a pak jsem se omráčil. A potom jsem se zbudil a jsem tohleto. Fajn, dobrá. Musím se myšlet, proč jsem tohleto. Tohle musím nějaký důvod. Ono zkus znovu omračím, ono to pomůže. Já ho omráčím, počkej. Pojď sem! Ne. A jestli tak nebavíš žít, tak konečně můžu ukončit. Počkej, chceš zkusit můj oficiálně nejlepší bungee jumping? Ty já ani ti neznám. Tak ho jenom zkus, bude sranda. Cože? Ne, tohle. Prosím. Ne! To nepomohlo. Dobře, tak tohle nepomohlo. Ale, tak fajn, musím přemýšlet dál. Počkat. Můžu zabít. Ne, nezabijej ho, v pohodě. Počkat, už to mám, dostal jsem se do paralelního světa, jako předtím. Hej, jsi Bobky, no. No meleš, kámo, jaký paralelní světy. Ty nevíte, že No, existují paralelní světy? Já se jmenuji Anorak, ne žádný ta příšera. Já si fakt pokadím. Dobře, musím se vrátit k tomu portálu. Hej, domů. Vrát se! Pomoc! Vrát se, chci se pokadit! Ne! Vrát se, ten tě fakt vylejde pokadit! Co tě bude Jo, ten portál, musím se vrátit. Chyť ho! Co to tam je? Co to tady je? Portál ke mně domů, možná mi pomůže. Kurva! Počkat, naposledy nebyl most, takže tohle musí fakt být paralelní svět. Takže tady to... Jaký most, čím to meleš? Jo, jsem tam meleš ty vole, musím se u nás tam omloudu a toto endu nic mění. Počkat, to je ono, Ani můj telefon. strupy. Tohle jsou důkazy, že nejsem z tohle světa. Koukni. Co? Koukni, to jsou důkazy, že nejsem z tohle světa. To je! To kurva, já to hodím do vojdu. Ne, to je můj telefon. Ne. No tak no. Nech mu to radši, nech mu. Chápete, nejsem z tohle světa, jsem z jinýho. Ale proč jsem tady? Naposledy to si pamatuju. Je to,
že jsem skočil z mýho kamaráda Mývala, jeho baráku, a tak jsem to tady. Mám si narazil Hej, na a není to hlavu. náhodou ten portál, Aký? o kterým jsi tak říkal? Tam někde na kraju tam bude. Na kraji? To dělo. Fajn, dobrá. Musím se nějak dostat domů. Jestli to Musím- nepomůže, tak tě zkusím pokadit. Ne, nebudeš tě pokadit. Yes. A co A- to a- je vůbec zač? Já jsem Už jednonožec. Hele, já si chci jenom vrátit domů za kamarády. A když to nevidě, tak zkusím, já jsem vědět, zkusím něco vymyslet. OK, musím zjistit, jak se můžu spojit s svým světem, abych věděl, že jsou ostatní bezpečí, nebo jinak. Řekněte mi, proč tady už vymřeli lidé. Byli jsme hladoví. A jeden divný vědět zpět, tím 80 země vytvoril. Jo, ty on jak se vytvořil se. A myslím, že to volal se Saram, Daram. Asi nějak Saram, no. Počkat. Ale ona tu byla atomovka a potom já jsem přežil, ale jinak všetci vymřeli a někteří, ty, kteří přežili, jsou teraz taky to přišeli. Jo, takže ze všech lidí se stali prostě, nebo si se stali příšery. Naprosto s vámi? Jo. Jo. Dobře. Nevíte nějaký způsob, že ten Salám, nebo jak se jmenoval, nevěděli, jak se spojit s dalšími paralelními světy? A co No, ten tvůj mobil? Jo, co Je ten tvůj vybitej. mobil? A, ne, Já mám nabíječku, klid. a navíc nemůžu s těma prstama komunikovat. Ach jo. Nech tam To je no. ono. Můj kamarád Salám měl teorii, že může se spojit se světy díky třeba mozkové divizi. Měl takový divný krumpáč, aby se spojil s paralelním Jo, světem. to mám taky. Myslíš tenhle? Počkej, já ho mám. Tak mi ho vrátíš. Já ho mám, já to. Počkej. A bude Pojď, to fungovat? Jo, já jsem ho podělal pecinem, mě to kopia. Vlastně můj by mohl fungovat, nebo jeho byla atrapa. OK, dej mi jenom ten krumpáč, abych se mohl spojit se svým světem. Ale jeho byla jen kopia, atrapa, falošné z papíru. Myslíš tento krumpáč? Jo, ale bylo to falošné. OK, zkusím to. Jak se to používá? Haló? Vykopej Vzduch. pravým tlačítkem. Fajn, už Vykopej. kopu, už kopu! No tak, musím se spojit se svým světem. Hej, můj s tebou, nebo... Jo! Počkej, někdy tě pustím, máš s tebou. Proč? Jsem ženou já na člověka nedoženem, nebo... Tady je hrozný vzduch. Jasně, můžete, ale nebudete nás sežrávat, já vás budu naštěvovat, OK? Kámo, Safa, nebudeme. můžu to ještě použít asi, ne? musíš to No, znovu použít, má to omezený čas. OK, vy se teleportnete za mnou, OK? Jo. Okay. Na 3, 1, 2, 3. Jsem zpátky, jo! Jo, to je jistě u nás, ty vole. Jo, akorát tady žijou úplně lidé. to jisté. Počkejte, já jenom zadívám na kamaráda. Ok, já to zatím do lesa. Počkej, To, kdo to na mě zvoní? A od tebe jsem také mohl Ahoj. čekat. Ahoj, ano, Raku, what? Co to je za příšery tamhle? Klíďte, Čus. to jsou mý kamarádi, jednorožec a mimozemšťan. Já mu to tu pokadím. Au, Promiň. nevadí. No tak dobře, ale... Hele, Jinak někdo- pustíme na svět, jo, do lesa. OK? Počkej, neseženete mě, že ne? Ne, už jsme spísali jsme, nesmíme cítit radioaktivní vzduch. Jinak to jsem nechal taky malý daleček, takže Hele, čau, tak čau. pojďte. To není můj dům, ale tak dobře. Pojďte. Pojďte. Ale potom na záchod. Hele, teď můžete jít. Jste volní, můžete klidně odejít. Kam chcete. Můžeš ve svém baráku tamhle? Ne, tam žijeme bohužel my, ale můžete žít v lese. Tak vím, že aspoň tady to jaskyni, jdem si vyrobit tajný bunker. Tak jo, užijte si to a nemysl na ně. Já se jich bojím, kámo. Kvídek jsou přátelský, mě pomohli vlastně. Tak jdem spát.
Pa, Jo. zase se uvidíme. A jsem naše... Rád jsem je viděl. Hej, ináč vieš, kam u nás začína naša jednoročná hibernace, tak začal čau. Zizi. Jo, ano, Raku, nevím, jestli teda budu chtít znova potkat, ale... Hele, No, můžeš mi prosím říct, co se stalo? Protože já si pamatuju poslední věc, že jsem skočil z tvýho domu a prostě chápeš? No já si pamatuju jenom, že jsi skočil z domu a potom jsi byl v komatu, tak jsme tě dali tvojí postele a to je všechno. Potom Počkat. se tady objevil před mým barákem s těma monstrama. Tak to, mně se to nezdálo. No já nevím, tady byly prostě nějaký... Hele, doufám, že znovu uvidím. Byli na mě přátelský oni. A neměj na mě zbrojně, kdyby byl nějaký požár. Promiň. Ale mám tu ještě tohle. Co to na mě zvoní? Ahoj, Salome. Já, proč máte pokazený pozemek? To ti vysvětlí potom, ale hele, co mám, kluci. To co Jo, je to? experimenta, ty jsi nějak přibral. Můžu to zkoumat? OK, Dík. tohle mi pomohlo vlastně domů. Zajímavé. Dimenzie. Každopádně lidi, tohle by bylo pro dnešní všechno a dejte like a odběr. Čau. Kus.